Nacházíme se v Mohelnickém parku, kde často trénuje elitní český cyklokrosář Emil Hekele. Doufáme, že se nám ho podaří odchytit, protože Emil je špičkový cyklokrosář a určitě nám dá spoustu dobrých rad k nasedáním a rozjezdům. Ty vole, to byl on! To je on, to je on! Dělej! Tak dneska je tu s námi Emil Hekele, elitní český cyklokrosář, reprezentant České republiky v této fantastické disciplíně. V dlouhodobě patří do top 5 v Česku, má za sebou například 7. místo na mistrovství světa, nebo předloni zajal 22. flag na mistrovství světa v elitní kategorii, takže Emile, zdravíme tě. Já vás taky zdravím, kluci. Jsme rádi, že jsi tu s námi a myslím si, že dnešní téma nasedání a rozjezdy je zrovna tvoje parketa. Určitě, půjdeme se na to mrknout společně, takže těším se na to. Tak Emile, v cyklokrose je hodně častý zesedání a nasedání na kolo, tak co nám k tomu řekneš? Určitě, cyklokros je specifická disciplína, je potřeba umět perfektně zeskočit i naskočit na kolo a proto dělá cyklokrosaře všestranným. Takže v cyklokrose to naskakování a rozjezdy jsou hrozně důležitý, protože často se na tratích potkáváš s překážkama, které je lepší překonat vlastně po nohách, to znamená, díky tobě si teďka ukážeme naprosto ten nejúčinnější a nejrychlejší způsob nasedání na kolo. Důležité na kolo je kvalitní posed, to znamená držet se pevně řídítek a perfektně sedět na sedle, být prostě přilepený k tomu sedlu. S tím je spojený kvalitní zeskočení a perfektní naskakování. Když běžím vedle kola, tak obkročmo naskakuji na pozici sedla a pomaličku zaklapávám nohy do pedálu. Hele Emile, pojď to zkusit s tím 20-kilovým e-bikem. Tak tady ho máš, draku. Dík. Co to je? Ta bajka. Tohleto kolo se jmenuje Stevens, je to německý výrobce, má to specifický motor Bosch a je to samozřejmě na komponenty Shimano a 27,5 kola. Ještě nezapomeň, že je to asi o 15 kg těžší než ten tvůj závodák, tak jsem zvědavý, jak se ti na něm bude nasedat budu a rozjíždět. Budu na to myslet. V tuhletu chvíli tady máme e-bike, takže se nám může zdát jednodušší naskočení na kolo, ale musíme si dávat pozor na nastavený režim. Přesně tak, to znamená, že už dopředu si vybereš, který režim budeš potřebovat, pokud se bude jednat o prudký stoupání, tak tam dáš asi nějaký ten sportovní režim nebo nejsilnější, pokud seš na rovině, tak bude stačit nějaký normální nebo ten ekonomický režim. Kráva, tak to nedám. Rovnováha se mi hodí při cyklokrosových závodech, lépe dokážu vyřešit obtížné situace. Tak makejte na sobě a nezapomeňte pořádně trénovat rovnováhu.